Ahoj, já jsem Marcela a působím jako osobní trenérka tady ve Fitness Fontána v Teplicích. S klientkami nejčastěji řešíme redukci hmotnosti, tvarování postavy, nabírání svalů a v pozdějším věku také udržení vitality pro lepší fungování v běžném životě. Silový trénink je vhodný při hubnutí, protože svalová hmota spaluje větší množství kalorií, a to i ve chvíli, kdy zrovna nic neděláme. Svaly také tvarují postavu, takže holky, jestli chcete mít hezké ruce, kulatý zadek nebo pekáž buchet, bez silového tréninku to nepůjde. A i v pozdějším věku, když svalová hmota přirozeně ubývá, což se děje hlavně po 50. roku života, je potřeba snažit se co nejvíc svalů si udržet a nejlépe nějaké další ještě vybudovat. Odhodlat se a jít do fitka může být velký krok. A proto nabízím úvodní nezávaznou konzultaci zdarma. Řekneme si, jaké máte cíle a s čím bych vám mohla pomoci. Já zodpovím vaše případné dotazy a následně se rozhodnete, zda do toho půjdete společně se mnou. Takže pokud budete mít zájem, budu ráda, když se mi ozvete a budu se těšit, že se společně uvidíme.